Kdo chce prodat rodinný statek? Za nic na světě by se ho nevzdala, kdyby... Kdyby co? Kdyby nebyla na dně. Já po tom všem, co se mi stalo, tady nemůžu být. Komu vyšly milostné intriky? Víš, jak ses mě včera ptala, kde jsem celou noc byl, tak to jsem tě lhal. Ve skutečnosti jsem celou noc strávil s Karolínou v posteli. A z koho se stane živý terč? To je něco věritýho. Janek. Seriál pro celou rodinu Slunečná. Ti chlapi se mi vůbec nelíbí. Zvedni se a jdeme, jeden z nich má zbraně. Ne, nikam nejdeme. Premiéra v úterý večer na Primě.